Ahoj, já jsem Anky a vítám vás tady u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme trošku hru na způsob, asi myslíme si, že to bude jako Flee the Facility, nebo cože to ještě teďka hrajeme? Já bych řekl něco jako i Murder, nebo no, něco takového, že nás nikdo bude nikdo nahanět, my budeme se snažit přežívat a vlastně hra se jmenuje Scary Header. Ano. A prej údajně nás tam teda nahání panenka. Hororová panenka. Hračka. Panenka, tady mimo mi ukážu, ale je to celkem, možná jich tady bude asi víc, jak tak koukám, víc trošku druhu. Tady vypadá jak holka ze studny, jo, a tohle nevím, co když jdeš vlastně shop, tak tam máš vlastně i jako, jak vypadají ty krásně, jsou pěkně hnusný teda jako. Jo, to je naše Heather, panenka jak Slenderman, ne Slenderman. Jo, Slenderman, ten má takhle ty ruce. Je tady víc map dokonce, další panenka, hele. Samara, jasný, to je právě z toho Nan. Jasný, naše ptiška krásná, Duke. Tak to absolutně nevím, kdo je, teda. Pojď hlasovat, Maki, dáme klasik. Kde se hlasuje? Tady vevnitř. Jo, tady ještě něco vevnitř. Šuvodem, 19 sekund. Aby jsme dali klasickou tu mapu, jako klasickou mapu, klasickou, než obtížnost, ale mod, to jsem chtěl říct. Protože pak tady jsou ještě nějaký dva mody, Nightmare, to je to asi nejtěžší, nebo já nevím, a Juggernaut, což taky okay. Nevím, co je. No prostě, klasik bude asi nejjednodušší, ale myslím si, že i pro nás to bude strašně obtížné. No, uvidíme, takže těžko říct, tak. Hlavně já ani nevím, co my tam jako v podstatě budeme dělat, jo. Oh, pozor, jsou ty pasti. Ježiš, to jsem neviděla. Maky, toho chytne, jo. Já to neviděla, tu past. Aha. Já koukám, ty můžeš dokonce procházet, ty má nějaká sekera. Já jsem nečměla totiž pod nohy. A máš i tu, máš nějakou... Baterku. Jo. Jo, počkej, ty si máš schovat. Tvým úkolem je se schovat. A víc, tady nemůžeš jít do žádných dveří. Můžeš. A jak? Projdi. Mně to nešlo, tak jsem asi zahla k někam, kde to prostě nešlo. Pozor, ona prej už jde. Jo, jasně, takže ty máš 4 minuty na to, aby tě, no ona má 4 minuty na to, aby tě našla. Ty vojko, to je... Co? Strašně obtížný. Jo, a takhle obtížný? Vy vidíte i jako asi na mapě, kde buď ona je, anebo se někdo chytil do té pasti. Jo, to je, kde ona se chytí někdo, no. Tak je to vidět. Nechápu, je vidět jak... tady nožka, ale nevadím. Dobře, nechápu, jak on se na to, do toho může někdo chytit, ale dobře. No, když to nečekáš a nevidíš to, tak prostě ty seš u mě. No já tady jsem celou dobu. Aha. Já jsem tady schovanej celou dobu. Já ti nevěděla předtím. Tady prostě to jako asi nevidíš, víš, nebo tak. O, teďka jsem byla mimo mapu. Hustý. Ukáž. Já jsem mimo, jakoby ne mimo mapu, ale jakoby v té budově nahoře a vidíte normálně. A jo. I to je celkem dobrý. Možná jsem to trošku ochcela, ale dobrý bug. Takže kdyby náhodou jsme aspoň viděli, že že jsem teda jde. Slyš ten zvuk? Já jsem trošku teďko slyšel asi. On já jsem slyšel nějakou hudbu. No právě, mně přijde, jak kdyby čím blíž je tobě, tak čím víc, tím víc slyšíš tu nějakou jako. Jo, ona je tamhle nahoře, ne, ona je úplně nahoře, ona má červený světlo okolo sebe. Teďka se, vlevo je, teďka. Okej. Okay. Tady vidíte to. Tak je tady. Úplně vlevo, přímo teďka na naší úrovni vlevo. Jo, vidím. Vidím, jak tam běží ten týpek, nebo holka. Týpka, nebo někdo prostě. Kdo to za Demi, možná to asi no. Holka. A pozor, už jde blíž. No jasný. Hele, jsem kdyby něco, pozor. Tak můžem zdrhat. Jako, já si myslím, že my jsme teďko tak či tak jako dobře schovaný. Zase jako cyber. Celkem jako, dobrá lokalita. No, jakože takhle, když jsme nahoře, tak jako když tam někdo vejde, tak je tou šachtou, tak... Tak můžeš tak... projít. Právě. Ale ona si těma šachtama taky může procházet, mě, to nevíme. Teď jsem zrovna chtěl říct, že by mě zajímalo, jestli to taky může procházet nebo ne. A ono, do některých místností se nedostaneš, mě právě nešlo se dostat do nějaký té místnosti, co jsem tam chtěla jít. Yeah. Tak mě to tam jako nepustilo. Aha. Zase slyším nějakou hudbu. Takovou děsivou. Takový je hodně potichu, to já mám teda nejméně Roblox zdaný, já mám i sluchátka celkem potichu. Aha. Tak možná si teda o trošku víc. Dobře. No, ještě minuta teďka 30. Teďka si nejsem jistá, ale na jakou stranu mám točit. Ježišmarja. Tak to zvýšíme tady, jak to víme. Jinak by mě zajímalo, jestli náhodou vedle nás, tady dole, no. Se mrknu. Jo, vedle sebe máme přímo exit. Oh, tak to je dobrý. Jo, ono tam někde bylo vidět, jo, tady je vidět asi exit, tabulka exit, že jako tímhle směrem. Jo.
Jo, ono to tam je někdy vidět. Ok, takže máme minutu na to, aby jsme teda přežili a zároveň hned utekli do exitu, jestli se teda otevře, teda pokud se otevře, chápeme se. Jo. Možná se nám otevře hned teďka, jako to je v Banánovi, vlastně je to podobný i Banánovi, no, v Banánovi, že od minuty se to otevře, očividně ne. Tak nevadím. Až po minutě. Až bude asi jako 0-0, no. Si vím, že by to bylo celkem jako, ne že bych chcený, ale docela dost jako na prd, kdyby nás viděla teďka od té minuty. Jo, to je pravda. To je pravda, ale teďka je očividně fakt daleko, protože nevidím ani její červený světlo. Jo, tamhle vzadu je. Jo, já ji nevidím vůbec úplně teďko. Vzadu. Jo, teďka se chytla. Chytla se, jo. Teďka se... Jo, ty slyšíš, jako kdyby zpívala nějakou no, říkánku. No právě to je to, co právě jsem co dobu říkal. Sorry, já jsem to neslyšela. Makira to konečně slyšela, hurá. Ale není blízko, ale prostě jsem tam si něco jako zaspívá, že jo. No jasně. Dobrý, 15 sekund, Maki. Jo, jo. Už jen chviličku vydrží. Opět se někdo chytil. A taky by mě zajímalo, jestli právě ty pasti furt neustále můžeš pokládat. Já si myslím, že oni tam budou celou dobu. Jakože, když ji nikdo použije, tak prostě to potom zase může použít někdo jiný? Ne, že ji tam furt bude, to nikdo nepokládal, ty tam jsou daný. No takhle. OK, protože tak my jsme ani do exitu nemohli. Ne, fakt normálně musíte teda přežít prostě těch ty 4 minuty. No. Tak to je celkem dobrý, ne? Jako celkem jednoduchý bych řekl. Ale teda vyhráli jsme jednu výhru a dostali jsme 15 pointů. OK, no. Tak to zas tak zlý není, ale očividně asi za vraha budete možná dostávat mnohem víc. Podle toho podle mě kolik lidí zabiješ. Vlastně zabijete. No uvidíme. Já mám teďko 7% na vraha. Jo, jo, já 6. Takže asi vrahové nebudeme, ale to nevadí. Ale jako vypadá to zajímavě, myslím si, že jsou to taky originální skiny, je to jakoby opět jako třeba z filmu nebo takhle, ale zatím v Robloxu jsem nic takového neviděla, takže to je zase jako fajn, že to není furt taková ta klasika. Jasně no, máš když hlasovat? Jo, nejdu hlasovat. Ne? Ne. Tak... No dobře, tak jdu. Dobře, tak já dávám Area 51 mapu. Ok, jinak co mi třeba přijde i zajímavý, jak jsme teďka vlastně točili... Dne, ne, ježišma, co to je? Survive the Night. Jo, Survive the Night. Tak, jak tam je vlastně i použita vlastně z toho Resident Evilu, sedmičky, osmičky, tak tam je použita vlastně ta paní Dimitri, nebo jak se jmenuje? Dimitresku. Dimitreska, ano. Dimitreska. Dimitreska. Pořádná treska. Ano. Takže ale to je jako zase fajn. Zvolili jsme tentokrát jiný mod. Oh. Juggernaut, tak jsem právě zvědavej, jaký bude rozdíl. No, já bych řekl, že jestli náhodou třeba ona nebude třeba i rychlejší. No, je to že možný. Že jako jí fakt nebude, nebude mít moc utéct. Uvidíme. Uvidíme, nebudeme radši jako spekulovat, ale vidíš, oni ty pasty tady jsou, jo, tady máš i koňky. No, já jdu pro koňy. Ne, nech mi taky nějaký, ten poslední bys mi mohl nechat. Dobře, já se vezmu tady co jeden koň. Dobře. A třeba i v tomto modu bude muset jít na ten escape, nebo takhle. Jo, tak to tady to je hustý. Prostě taková základna, to Area 51, no. No, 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 no. Vypadá pěkně. Vypadá mega hustě. A jen by mě fakt zajímalo, kam teda se můžu schovat, ježiš, nebo tady dát. Můžeš jít asi i nahoru. Hele, už jde, jo, 4 minuty. Jo, tady jsou... Co pak? Tady můžeš chodit jako do druhého patra, nebo něco takového. Jo, jo. Je tu tady spoustu. Tady nějaká brokovnice. To se asi možná někdo koupil, těžko říct. No to je tady je brokovnice. Ale to určitě dávat nebudu, já budu tady schovaná. Teďka je teda napad, že vlastně nevidíme tu mapu. Takže možná tam ta mapa, tak ta byla hodně dobrá. Ha? On ji někdo zabil. Jo, počkej, já měl taky brokovnici celou dobu. Jo, jo, já taky. Takže Juggernaut je mod, ve kterém ty můžeš bojovat proti ní. Jo. To je možná zábavnější, než to, že neustále čekáš. To možná jo, ty jo. Teda, co mě tady trošku vytáčí, že všude máte věci za Robuxy a vždycky, když o to trošku zavadíte, tak prostě se vám to ukáže úplně. Chápete mě? Jo, je to taky otravný, no. Je to hodně otravné. Ok, tak tenhle ten mod by se nám celkem zamlouval. Sice jsme jako toho tolik neto, ale dobrý. A nechceš zkusit ještě ten mod Nightmare? No jasný, zkusíme všechno, co se tady ukáže, dáme ještě teda jednu hru. Ať vidíme i teda ten další mod, po případě, jestli jich tady je víc, tak to asi ne, ale aspoň ty tři bychom mohli zvládnout. Jasně. Mohli bychom zkusit tu školu.
Dobře. Tu jsme neměli. Očividně tady nějaká velká tělocvična, takže uvidíme, co bude teďka. A teda jdeme na Nightmare. A to mě taky zajímá, co to bude. No, uvidíme, necháme se překvapit, uvidíme teda, kdo bude killer. Mám 11%, to je celkem furt málo. Je 12. Ano, takže Venda má prostě větší šanci a hold, uvidíme teda, kdo bude. Prosím, ať jsem to já. Sakra, ani jeden z nás. Ani jeden není. Maki. Sorry. Máme tady teda opět jenom batýrku a zároveň teda můžeme se schovat. Je tady i druhé patro. Aha. No a tady teda ta škola vypadá děsivěji teda než to, co bylo předtím teda. Musím se fakt přiznat, ta škola to je hnus teda jako. Musíme se schovat, tak já ještě běžím někam. No. Jako je to takové... Já byl v tělocvičně teďko, ale byl to tam fakt hnusný. Já jsem byla někde, ježiš, killer tady. Sakra, už jde prej. Já jsem ve skřínce, to mě asi najde, co? Ono je možný, že tu brokovnici nám automaticky někdo koupil. Je to možný. A tak jsme ji mohli zabít. No, tohle to bude obtížnější teda jako, já teda fakt nevím, kam se schovat. Já jako břímě taky ne. A teďka jako trošku začínám mít paniku z toho, že nevíte, kam se máte schovat. Kdybyste se aspoň mohli jako skrčit, jo, ale to taky nejde. Já si. Takže vy jste vlastně, když se to jako jsme... Počkej, proč jsem slyšel nějaký divný zvuky? Jste vyřetí. A je tady strašně divná ta... Jak se to jmenuje? No, gravitace. Jo, jo. To asi někdo koupil. Nevím. Asi mi to je jedno, ale je to strašně divný. A teďka mi vadí, tamto mapa se mi líbila, že jste prostě mohli, fakt jsme našli prostě nějaký bod, kde jste byl. Kam běžíš? Ty vogo, tak teďka zpívám mega nahlas. Jo. No co, že bude někde u tebe? Já se začínám bát. Dávej pozor. Navíc obtížnost Nightmare, já nevím, co to představuje. Maky, tady pozor! Kde? Za tebou! Tam nejsem já. Nik jste jí byla. To byl můj klon. Aha, a já, že jsi celou dobu za mnou. Ježíši! Nevůbec jsem u tebe proto nebyla. Proto ti celou dobu tady říkám, a proč skáčeš dolů a takhle? Jaha. What já zrovna v tu chvíli taky skákám. Jaha. Nevadí, menší fail, Vendo, takže u tebe nejsem. Ty jsi umřel, neumřel ještě? Je v tělocvičně. Okej, tak to je dole. Je docela dost děsivé. A tak to bylo dobrý. Ale dobrý, že ty coiny se spawnují i tak, protože u mě se tady spawnul teďka vlastně po druhý, když já jsem ho předtím sebrala. Takže to je jako dobrý. Jo, to je ono. Jinak mi tady co dobu tady s ní blbneme teda, jo, s tou header. Jo. Jo, má tady neustále teda jako ten týpek, kdo to teda jako je, tak neumí to vůbec. Ok, tak já jdu teda sbírat coiny. On se vždycky zastaví a začne máchat nožem a pak nic, no a zase jde dál. Nechápu, jak to hraje teda jako. Ok, já jsem se tady chytla jako do pastí. Jdu si tady pro koníček, ano. Maki je v pasti. Čau, Maki. Ne, už jsi mě našel. Máš říct, že to nejseš ty, ne? Sakra. Tak příště. To prošvěla. Ne, to nevadím. Dobrý. Vyhráli jsme, máme, celkem dost pointů se jsme získali. Sice jsem furt pod Vendou, ale to vůbec nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo. Trošku mě mrzí, že jsme vlastně nebyli buď ty killerové, anebo že jsme na ní nenarazili přímo jako face to face, ale tak nevadí. Doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme do další videa, když tak mi napište do komentářů, pokud jste to hráli a jak jste to hráli, jako jestli tam ještě něco, co jsme teďka nedělali a tak. A tak, mějte se krásně a čus. Čus.